Přeju dobrý podvečer. Olong je čaj, který se dá pít kdykoliv. Pro celodenní pití doporučuji lahodný Olong mléčný. Mám vždycky takové období, kdy jednou piju puer, po druhé piju Olong. Opravdu mám velmi rád Železnou bohyni milosrdenství, taky jeden takový Olong. Tudle mě někdo nařkl z toho, jestli to není okultistické, není, jenom je to název. A dneska jsem vám přinesl knihu od Guy Gilberta o dětech a výchově. Guy Gilbert je známý autor pro nás, populární francouzský vychovatel, kněz, který se věnuje rodičům i dětem vlastně, nebo tenhle ten svazek věnoval teda nějak rodičům, ale jeho bytostný jako zájem jsou vlastně děcka, dospívající a někdy plný složitostí. Takže zkusme se zaposlouchat něco, co píše rodičům, jo? Pěstujte sebeovládání. Je nepříjemné, když se člověk rozčílí kvůli vlastnímu dítěti. Vlastně se tak hněvá dvojnásob, protože se zároveň zlobí i na sebe. Běsní, protože se nechal vyvést z míry. Aby dosáhl laskavostí, musí se umět ovládat. V semináři, kdy jsem studoval, nás často nabádali, buďte vyrovnaní. Kdo by dokázal odolat laskavé, dobrosrdečné bytosti? Představte si někoho ve svém okolí, kdo má k tomu nadání. Vidíte, jak se uklidňujícím dojmem působí, vytváří harmonii, sjednocuje druhé a jde jim příkladem. Stělesněním takové šťastné povahy byla moje matka. Nikdy by nás neuhodila. Vidět ji plakat byl pro nás ten nejhorší trest. Je víc matkou než královnou, říkávala svatá Terezie o paně Marii. Ano, právě matčinýma očima jsem pochopil Ježíšovou matku a podobně jsem později pochopil i to, jaký je to handicap, když někteří mladí matku nemají. Popřípadě, když je lhostejná nebo dokonce zlá, ale pozor, nesnažte se rozmazlovat. Ve snaze zahnout je přes příliš a nekonečně mateřskou péči. Takové dítě totiž nakonec nedospěje, zůstane mu jen jeho omezený rozhled a nedokáže se zbavit chorobných drobných dětských mánií, náhlých záchvatů zlosti, rozmaru a obav. Příliš milovat většinou znamená milovat špatně. Nagarjuna pronesl jednu krásnou větu. Neexistuje chyba, která by byla srovnatelná se zlostí a žádný projev odvahy není srovnatelný s trpělivostí. Hluboká pravda. Další zamyšlení, jiný pohled. Strávil jsem spousty hodin rozhovorem s rodinami, které se mořily s údajným problémovým dítětem. Trpělivě jsem jim snažil se vysvětlit, ono tady není kvůli sobě. Tím, že ho srážíte, mu spíš pomáháte, aby se jednou dostalo na šikmou plochu. Změňte svůj pohled, podívejte se na něj jinak a bude vás těšit, jak se mění. Důležité je, abyste ho ubezpečovali, v mých očích existuješ. Naučím tě chtít a moct. S tím, co máš v sobě, nic není nemožné. Jednou jsem řekl jednomu obzvlášť obtížnému adolescentovi, máš před sebou velkou budoucnost. Ty si ze mě děláš srandu. Je mi 15, školu jsem zabalil už 10. Pokud si pořádně uvědomíš, kdo jsi, jaká je tvoje cena a že v práci makáš jako kůň, můžeš smazat ty ztracené roky, kdy ses vybodl na školu. Prostě to chce v ně věřit.
Doufat a dokonce a hluboce je milovat. Oni nikdy neodolají bratrské vřelosti dospělého. I když ti nejzoufalejší nechápou, že je člověk může mít rád takové, jací jsou. Že v nich může vidět to nejlepší, co v sobě mají, co dostali darem. Jejich úžasnou schopnost tvořit a bojovat se světem. Je velmi důležité, když mladému člověku dokážeme povědět věřím ti. Samozřejmě nebude dodržovat všechny zákazy a rady. Často aniž by si to uvědomoval, ale pomůže mu to změnit se k lepšímu. Nebojte se svým mladým říct, že máte důvěru v budoucnost, když se v téhle podivné době cítí trošku ztraceni. Milovat znamená usilovně se snažit vidět to nejlepší, co se skrývá hluboko v každé bytosti, a pomocí jí, aby si to uvědomila. Nic silnějšího neexistuje, jedině laskavý pohled těch, kdo nás znají. Nás dokáže přimět k tomu, abychom si ze sebe nezoufali. Dlouhá staletí znova a znova se opakuje, já bych řekl, skepse s mládím jako takovým. A já si dovolím tady z té knihy citovat několik výroků z různých období. Takže 4 svědectví. Naše mládež je nevychovaná, vysmívá se autoritám a nemá žádný respekt ke starcům. Naše děti dnes nevstávají, když vstoupí do místnosti kmet, odmlouvají rodičům a místo práce se vyhbavují, jsou docela prostě špatní. Tak to je výrok Sokrata z roku někdy 469 až 399, když žil před Kristem. Nebo další. Ztrácím veškerou naději a v budoucnost naší země, pokud ji zítra povede dnešní mládež, protože tahle omladina je nesnesitelná, neskrotná, prostě strašná. Tak to je výrok Hesiodosa zhruba 720 před Kristem. Další výrok. Náš svět dosáhl kritického stádia, děti už neposlouchají rodiče, konec světa nemůže být daleko. Tak to je výrok egyptského kněze, pohanského samozřejmě, 2000 let před Kristem. A poslední, tato mládež je prohnělá skrz naskrz. Mladí lidé jsou zlomyslní a leniví. Nikdy nebudou mít mladí jako mladí kdysi. Ti dnešní nedokážou zachovat naši kulturu. Takže to je výrok z hliněné tabulky nalezené v troskách Babylonu a ta tabulka je stará 3000 let. Možná bychom mohli zmínit z našeho Jana Amose Komenského, který si taky stěžoval na současnou mládež tenkrát. Tato negativní mentalita nás, řeknu, dinosaurů, vůči mladým je úplně mimo mísu. Protože věnujeme příliš mnoho pozornosti vlastně tomu, co je blbě, místo toho, abychom podporovali to nejkrásnější dobro, které je v každém mladěchovi vložený. Mně se to kecá, vlastní děti nemám, ale je to vlastně obrovský úkol nás všech, vychovatelů, rodičů, formátorů, učitelů, profesorů, ukázat na dobro a z toho dobra vykřesat maximum a naučit vlastně děcka zalíbení v dobru. Kdysi dávno jeden týpek, který ho zrovna jako nemusím, ale přesto jako občas se mu podaří teda výrok jak blázen, totiž Daniel Landa, jednou v nějakém rozčilení či uchvácení pravil neskutečnou větu zcela pravdivou.
Dobro se dělat má, protože je to dobro. Já jsem sám pro sebe si řekl, aha, v tu chvíli se v něm přišlo ke slovu to jádro jeho lidské bytosti, to nejhlubší jádro lidské bytosti, který je ale od Boha. My když říkáme, že jsme boží stvoření, naše děcka jsou boží stvoření. Teď to jsou boží děcka. Teď on jim dal život, kromě toho, že biologicky na tom spolupracovali rodiče. Ale ten zdroj života je u Boha. A míří do věčnosti. Celý ty staletí, kdy si vňukají tady ty starci, Sokrates, Hesiodos, egyptský kněz a nějaký v Babyloně, na to, jak jsou strašní ty mladí, a my taky, tak je to o umění probouzet to nejlepší, co v nich je. Říkáme, že nám chybí vzory, ale teď rodič je vzor. My jsme vzory. My potřebujeme stát rovně a ukazovat, pojď. Podat ruku, popotáhnout. Takže tolik jako takovýhle možná povzbuzení. Já myslím, že tohle smějí číst jak rodiče, tak děti. Nebo respektive je to určený pro rodiče, ale vůbec nic se nestane, když si to mladěši přečtou taky. Možná, že jim se cvaknou některé věci a budou nám je umět trošku říct. Největší průšvih je podle mě rodič, který není, anebo rodič, který je jenom policista, anebo rodič, který je příliš milující. Ten zdravý pohled nebo zdravý postoj je totiž někde krásně uprostřed. A každý musíme vědět, k čemu inklinujeme. Jestliže jsem víc policista, všímám si toho, co je blbě, vím, že mám i na sebe vytvořit jako vychovatel, kněz, rodič, profesor. Sám na sebe mám vytvořit tlak k většímu milosrdenství a ukazování věcí dobrých. Jestliže jsem laděn spíš k tomu, že všechno projde, vím, že mám na sebe sám lehce tlačit a já bych chtěl podniknout ten stretching, abych se stal vlastně tím, kdo zároveň zůstává pravdivý a to, co je blbě, nazve, že je blbě. A nebude to blbě okecávat. Takže asi tak. Prostě rozhodně to stojí za přečtení. Guy Gilbert je fajnová postavička a báječný chlap.